pochválen Pane Ježíši Kristus a už to vybrá. A víte, co on dělal? Zezadu, jak jsme seděli v lavicích, tak zezadu až dopředu si les pod námi, pod stolem. To už není, no. Víš, už to špatná, no. Já se to řeknu na tohle. Jo. Pane, zjistě mi to jenom na záchod. Jo, jedna hodina, třetina. A potom, najednou, se vyhrnuli, oni je chtěl to si potom zastavit. A oni ho převálcovali, oni po něm šlapali, čili místo teče, to mají zvenčáky. No to bylo. Hele, ale já ti něco řeknu, místo teče byl báječný. Pěšky jsme šli do Kutní Hory do divadla. Pamatuješ si to? No, pamatuju. Svačinu jsme si museli sebou vzít a šli jsme pěšky do Kutní Hory, do Tyláku. To byl Tylák, tenkrát novej, že jo, a to všecko. No, a on nám vyprávěl všecko o, prostě o Janu Roháči z Dubé. Hele, on, pamatuješ, když jsi na ty fotografie, ale musíš tam být. Jak jsme byli u Patičky, no? No, no. Máš i tu... Jak jsme tam měli to, celý den jsme tam... No, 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 no. No, já mám. No, mám. Tak já jednou... No, počkej, no, já jsem na zákoně podíval. Podívej se po mně. No, ale když tak si jdu fotografii. Je. Protože jsem tam. My jsme to probírali s tím, že Slávka je to Peckový a Slávek to udělá. Tak tohle je náš kamer, tohle je náš Láďa. No. No a Máňa Zimka, a jak se mluví, Máňa Zadislavy. Zinková? Hajková. Jo, Hajková, no. Máňa, ty to tam